Hezký den. Já tohle nahrávám 1. dubna. Takové zajímavé datum. A usmívám se, protože vidím, že na sítích je teďka asi o třetinu víc lidí, než bývá běžně, když nahrávám. Takže přece jenom se na nás všech odráží to, že musíme být doma a tím pádem jsme i víc na internetu. Vy, kdo mě sledujete pravidelně, tak víte, že poslední vysílání a těch několik předtím jsem ještě vysílala z Thajska. A je to zhruba týden, co jsme byli ještě na ostrově Samui a přemýšleli jsme, jestli zůstaneme v Thajsku a nebo jestli se vrátíme do Čech. A to, co nakonec rozhodlo, že v tuhle chvíli už nahrávám z Prahy, byly přání. A to je i téma, o kterém chci mluvit dneska, protože je to něco, co má ohromnou sílu. A my to potřebujeme v současné době snad ještě víc než kdykoliv jindy. Tak já vám trošku odvyprávím ten náš příběh, i když podrobnosti najdete taky na mých sociálních sítích, na Facebooku a na Instagramu, kde najdete ten příběh mezi fotografiemi, jakým způsobem jsme se sem dopravili. A najdete tam i takovou mozaiku obrázků z Thajska a z té naší cesty. A my, když jsme byli v tom Thajsku a rozhodovali jsme se, jestli zůstaneme ještě tam a nebo tady, tak bylo zřetelné, že když tam zůstaneme, tak tam budeme minimálně do konce dubna, což v praxi teda znamená spíš do poloviny května, a nebo taky 3 měsíce, a nebo taky díl. Zkrátka tam byla velká nejistota, na jak dlouhou dobu zůstane Thajsko uzavřené. A my jsme byli připraveni i na tu variantu, že budeme na pokoji, nebudeme vycházet, říkali jsme si, tak když to dopadne hodně špatně, tak se uzavřou i pláže a nebude zkrátka být jakákoliv možnost jít ven. Ale říkali jsme si, tak na ostrově jsou kokosy, manga, rejži máme na několik týdnů dopředu, to by mělo být v pohodě. A byli jsme zkrátka připraveni i na to, že budeme těch několik měsíců žít tam. A když se objevila možnost repatriačního letu do Čech, protože všechny komerční lety už byly zrušené, tak jsme přemýšleli, jestli se máme vrátit. A nebylo to jednoduché. A pro mě teda z té logické úvahy tam bylo, že kdyby nastala chvíle, kdy potřebujeme být v Čechách, třeba kdyby bylo něco s rodiči mého muže nebo s mojí babičkou, a nebo kdyby kéžby už jsme opět mohli pořádat semináře a já jsem nemohla přiletět, tak to mě tak trápilo asi nejvíc. A samozřejmě jsem nemohla najít jakoukoliv jistotu kolem toho, co se bude dít. Bude to na měsíc, na 2 měsíce, na 3 měsíce, na delší dobu. Zkrátka nebylo vůbec možné cokoliv vědět, protože nikdo neví. A tak já jsem tu situaci odevzdala nahoru a po několik večerů jsme dělali přání. A to je právě i to, o čem s váma chci mluvit. Já jsem dělala přání hlavně za to, abychom se dostali na místo, kde budeme nejenom v bezpečí a chránění, ale kde současně budeme co nejvíc užiteční. A taky jsem dělala přání trošku širší, a k tomu se ještě dostanu. A dopadlo to tak, že jsme dostali během velmi krátké doby vyrozumění o možnosti repatriačního letu a o tom, že tím letem můžeme odletět. A ve chvíli, kdy se to dělo, tak už jsem věděla, že ano, to jsou ty kroky, máme se vrátit do Čech a všechno běželo jak po másle, takže já jsem ani nepochybovala, že by to mělo být nějak jinak. Takže teďka na vás už promlouvám z Prahy a postupně se budu dostávat i k vašim otázkám, z nich celá řada se týká partnerství. Současně je mi jasné, že když máte partnera a děti, tak teďka žijete v úplně jiné realitě než někdo, kdo je single a tenhle čas tráví doma sám a nebo s partnerem bez dětí. Dalo by se říct, jako kdyby se ta proluka mezi těmi, co mají a nemají děti, anebo co mají a nemají partnera, ještě víc zvětšila, protože zkrátka, dá se říct, jako všechen čas trávíme takhle buď to společně jako rodina, nebo společně jako partneři, a nebo sami jako single. Takže já postupně budu doplňovat i inspiraci pro všechny z vás, ať už se nacházíte v situaci A, v situaci B nebo v situaci C. A
To, o čem chci mluvit v tomhle videu, je několik momentů, které považuji za velmi důležité a velmi silné pro nás v tomhle období, nejenom v tomhle období, ale v tomhle možná o to intenzivněji, je to, řekněme, o to naléhavější, protože žijeme v době, kdy je hodně nejistoty, kdy je i hodně strachu, co se týká zdraví a financí a třeba i strachu o naše blízké. A já bych k tomu chtěla doplnit, že my potřebujeme aktivně, dá se říct, jako zamezovat tomu, co nás obklopuje. Já, když jsem byla v Thajsku, tak jsem a i tady v Čechách, ale tam možná ještě o něco víc, jsem sledovala vždycky to aktuální dění. Četla jsem si Bangkok Post, co se děje v Thajsku, četla jsem si Deník CZ, co se děje v Čechách. A pochopitelně většina těch zpráv, která na vás v současné době se vyplaví, jsou informace, které vám mohou nahánět strach. Jsou to informace o tom, jak se navyšují počty nakažených. Jsou to informace o tom, kolik lidí už zemřelo. Často jsou ty informace pojaté v tom duchu první zemřelí. To znamená, že přijde další. A když si začnete číst zprávy, tak jste takový vnímavější vůči tomu, jak se cítíte, tak nepochybuju, že mě dáte za pravdu, že vás to po chvilce jako nepozvedne energeticky, ale naopak to tu naší energii může nést dolů. A je to něco, co nám je, dá se říct, jako bytostně nebo pudově dané. Je to vlastně ten strach, je něco, co nás i chrání. Je to takový ten pud přežití. A je to vlastně něco, k čemu my saháme úplně automaticky, spontánně. Dá se říct, že taková ta zvířecí část v nás, která si chce zachránit život, tak je naladěná na to, aby se bála, aby se připravila na útěk. A v té přírodě to tak samozřejmě funguje a fungovalo, že když bylo nebezpečí, tak my jsme potřebovali vzít nohy na ramena a běžet honem pryč. A v podstatě se dá říct, že když si čteme zprávy, tak něco v nás bere nohy na ramena a chce pryč a v nás se vybuduje takový stres, který potřebujeme k tomu, abychom mohli zdrhnout. Ale samozřejmě sedíme u počítačové obrazovky, nikam neutíkáme, ale v tom těle může nabíhat ta strachová a stresová reakce. A když hodně pozornosti a prostoru věnujeme tomu, že si čteme ty zprávy, nebo že přemítáme o tom, co všechno by se mohlo stát, nebo že přemítáme o tom, jak bude vypadat náš život za týden, za dva, za tři, za měsíc. A jak jsem říkala, bojíme se o svoje zdraví, bojíme se o své blízké, bojíme se o finanční situaci, bojíme se o ekonomiku celé země, tak se můžeme dostat do takového bludiště strachu a stažení. A to je něco, čemu potřebujeme aktivně předcházet, protože pro většinu se to neděje automaticky, leda, že už byste měli návyk. A strach je návyk. Jakákoliv naše myšlenková a emoční dynamika je návyk a my jakýkoliv návyk můžeme přetvořit novým způsobem. A proto je velmi důležité sledovat nejenom v těchto dnech svoji mysl, svoje emoce a dá se říct, tvořit svoje myšlenky a svoje pocity na základě našeho vlastního rozhodnutí. A já bych tady k tomu chtěla dodat, což znamená na základě toho, co my sami považujeme za užitečné a smysluplné v danou chvíli. A my tomu strachu můžeme předcházet anebo ho rozmělnit tím, že zaměříme svoji pozornost jiným směrem. Kam jde naše pozornost, tam jde naše energie. To znamená, kam jde naše pozornost, to roste. A my se potřebujeme rozhodnout, co chceme živit v našem životě. Jaké pocity a jaké myšlenky. Každou chvíli, každou sekundu našeho života, dá se říct. To, že žijeme v takové situaci, kterou právě žijeme, je o to intenzivnější. A
Pravděpodobně většina z nás si může s úlevou říct, jako zaplať pánbůh, že žijeme tu situaci tak, jak je. Zaplať pánbůh, že máme za to, kde se zavřít. Zaplať pánbůh, že máme za to, máme něco, co můžeme jíst. Většina z vás si může říct, díky bohu, my jsme zdraví a naši blízcí jsou taky zdraví. A v podstatě to už to je ohromné privilegium, že tu situaci, i když můžeme pozorovat různé strachy a ztráty, můžeme prožívat takovým, dá se říct, až jako luxusním způsobem, protože samozřejmě velká část naší republiky a velká část světa a dalších zemí tu danou situaci prožívá mnohem, mnohem bolestní a mnohem náročnějším způsobem. Současně chci říct, že cokoliv náročného nás potká a my to překonáme, tak my skrze to rosteme. Jakákoliv zkouška, jakýkoliv problém, jakákoliv ztráta a výzva, která přichází v našem životě a my ji přežijeme, my ji zvládneme a my se nenecháme tou situací zlomit, způsobuje náš růst. Takže když se nad tím trošku víc zamyslíte, tak si můžeme říct, ha, teďka dochází nejenom k individuálnímu růstu, teďka dochází k takovému kolektivnímu růstu, dochází k růstu celého lidstva. A hodně lidí tohle už vnímá a i různým způsobem komentuje, že je to pochopitelně výzva a příležitost, která nám dává šanci mnoho věcí v našem světě přetvořit nějakým novým způsobem. V Čechách se říká, co tě nezabije, to tě posílí. A pochopitelně to platí i v téhle situaci, s tím, že tentokrát je ta zkouška kolektivní. Tak kolektivní, že víc už to snad ani nejde. Včetně toho, že prožíváme tu zodpovědnost jeden za druhého, kdy vidíme, jak jsme provázaní jeden s druhým. A já se dostávám k těm přáním, ale ještě než se k ním dostanu, tak chci říct pár takových tipů, které můžete dělat pravidelně každý den a neměli byste na ně rezignovat. A to je zapojení určité výzvy, kterou dáváme svému tělu a současně i svojí mysli. Co se týká mysli, tak by se to dalo shrnout do pár slov. Posilujte nebo živte svoji mysl. A tím mám na mysli, že vstřebáváte nové informace, které vás inspirují, že rozšiřujete svoje obzory, že rostete tím, co víte. A teď tím nemyslím jenom, že se vnoříte do zpráv, které vám nahánějí strach, ale že rozšiřujete svůj obzor o nové vědění, které vás zajímá a které vás posiluje. A pak ta výzva fyzická je, že nezapomínáme na tu tělesnou aktivitu našeho těla. A v mém konkrétním případě já spojuju, a to vám chci taky doporučit, a je víc forem, jak to můžete udělat, kdy spojuju tu fyzickou aktivitu a přání nebo modlitbu a dělám buddhistickou praxi poklony, což je fyzicky poměrně náročná záležitost, záleží, jak dlouho to děláte, ale je to něco, při čem se spotíte. A současně je to ještě zaměřené na to, že pracujete i se svojí myslí, což nemusíte dělat za každou cenu v té podobě, jak to dělám já, ale ono stačí, když uděláte jakoukoliv fyzickou aktivitu, při které se zapotíte, takže to může být jakákoliv forma posilování, běhání. Důležité je, abyste se zadýchali, abyste se zapotili, abyste zapojili svoje svaly, abyste šli do takové intenzity toho fyzického záhulu, kdy už přestáváte myslet, kdy vás úplně absorbuje ten pohyb, který děláte, a vy už nemyslíte na nic jiného. A když jste tímhle způsobem fyzicky aktivovaní a zadýchaní, tak jednak se vám z těla vyplavuje spousta hormonů, takže se líp cítíte a tak dále. A současně máte skvěle pročištěnou hlavu. A v tomhle vypojení mysli, dá se říct, vy si pak sednete a je to chvíle, kdy můžete výborným způsobem meditovat v tom smyslu, že na nic nemyslíte, kdy jenom jste,
kdy se minimálně pokoušíte o to, že nepřemýšlíte a jste v tom přítomném okamžiku. A současně je to výborný moment na to, abyste zapojili nějakou pozitivní práci se svojí myslí. Což může být vděčnost, kdy si vědomě pojmenováváte, za co všechno ve svém životě můžete být vděční i v tuhle chvíli. A pochopitelně je toho celá řada. Pokud se na mě díváte, tak jste minimálně živí a pravděpodobně máte co jíst. A někteří z vás tenhle čas můžete trávit se svými blízkými. A to už je spousta věcí, za které můžete pociťovat vděk na každodenní bázi. A současně můžete zapojit, a to vám chci právě doporučit, kromě té vděčnosti i přání. A ty přání se týkají toho, kam chci jít, co chci vytvořit. A nebo to můžeme vzít do množného čísla, co chceme vytvořit, kdy nemyslíme jenom na sebe a na ten svůj svět, ale myslíme i v širším kontextu. Naše přání mají ohromnou sílu. A takže ta kolektivní přání jsou něčím, co je ve výsledku nezlomné a neporazitelné. Nad čím nemáme úplně kontrolu, je časování těch přání, ale máme totální kontrolu nad tím, co si přejeme. Takže když třeba půjdu do té české historie, a nejenom české, tak pokud jste z podobné generace jako já, nebo starší, tak jste zažili mnoho let, kdy jste vyrůstali v prostoru, který stejně jako teď měl uzavřené hranice, nemohli jste vycestovat, nemohli jste koupit banány a toaletní papír a to jsou jenom maličkosti. Ten režim sebou nesl i mnoho bolestí, mnoho útrap a podobně. No a v té době si pochopitelně mnoho lidí přálo, kéž bychom byli svobodní, kéž bychom mohli cestovat, kéž bychom mohli říkat, co si myslíme, kéž bychom mohli studovat nezávisle na tom, jaký máme kádrový profil, kéž bychom. A bylo tam to přání, byla tam určitá vidina, určitá vize, že to tak opět může být, protože když sníme nad tím, co bychom si přáli, když nad tím přemýšlíme, tak my si to nutně představujeme. A to je něco, co potřebujeme zapojit v současné době o to víc, ještě mnohem víc než kdy jindy. A já se znovu vrátím k tomu, kde jsem začínala, kde jsem mluvila o tom, že pokud sledujete aktuální dění, tak se nevyhnete tomu, že si čtete spoustu titulků a zpráv, které vám mohou nahánět strach. A vy potřebujete, aby vás tohle neskonzumovalo, abyste se nenechali pohltit tady tou realitou, do které vlastně všechno padá jak do černé díry. Pochopitelně sledujete situaci, chcete být v obraze, jste pozorní, jste vědomí, chováte se tak, aby to bylo ohleduplné vůči ostatním a abyste podpořili, řekněme, to kolektivní uzdravování dané situace, ale věnujete tomu jenom nezbytně nutnou pozornost. A zbytek vaší pozornosti věnujete tomu, co chcete vytvořit. Věnujete to tomu, v jakém světě si přejete žít. Pochopitelně v současné době velmi silným kolektivním přáním je, abychom se uzdravili. Abychom se uzdravili v našich tělech, aby se uzdravili ti, kdo jsou nemocní, abychom se uzdravili jako celé společnosti a země a jako svět. A já bych k tomu přidala ještě, aby spolu s tím se mohla vytvořit určitá nová rovnováha. Řekněme, že ta výzva, kterou teď procházíme, vede i k tomu, abychom řadu věcí v našem životě a světě dělali novým způsobem, který v tuhle chvíli možná ještě nedokážeme uchopit a určitě nedokážeme uchopit do všech detailů. Svým způsobem se dá říct, že ten svět, tak jak jsme ho znali, mizí. A na té druhé straně tunelu čeká nějaká nová realita, kterou můžeme určitým způsobem tušit, hmatat, představovat si a pravděpodobně to bude realita, která je v mnohem jiná, než co jsme žili do té doby. A my potřebujeme zapojit sílu naší mysli, sílu našich emocí a sílu našich přání, abychom si vytvořili tenhle nový svět, kde v první linii určitě pro všechny je zdraví to, aby
naše těla byla zdravá, abychom mohli opět sdílet, abychom se mohli opět potkávat, nejenom na internetu, ale naživo, abychom se mohli pohladit, obejmout, abychom mohli sdílet tu lidskou blízkost a dotek. A patří k tomu i takové jednoduché věci, jako že si zajdete na masáž ke kadeřníkovi a další, což nepochybně řada z vás už na to taky naráží, jako jo, potřebuji na depilaci. A pochopitelně jsou to věci malé a malicherné, ale taky je řešíme. A kde zkrátka na prvním místě je to fyzické zdraví a bezpečí vzájemného lidského kontaktu. Určitě velká část z nás vnímá, že je ohromným způsobem ovlivněna naše ekonomika a finance, takže to další přání se určitě týká i toho, abychom se dostali do situace, kdy máme vše, co potřebujeme i na té hmotné úrovni. A současně to mohou být i přání, které se týkají třeba nějakého novějšího fungování naší společnosti a naší celé země, nejenom naší české země, ale všech států na naší zemi. A to je, myslím, něco, co ještě nabírá ten svůj tvar, protože pravděpodobně potřebujeme ještě mnohem delší čas v tomhle přechodném období plném omezení, ale současně i plném nových možností, abychom tu představu získali jasnější, aby vykrystalizovalo něco nového. Takže když to ještě tolik nechápeme nebo nedokážeme uchopit, tak je o to těžší si to přát. Ale v první linii určitě je to uzdravení v našich tělech a znovu obnovení možnosti mezilidských kontaktů a volného pohybu po světě. A určitě je to i přání, abychom ekonomicky nestrádali, abychom byli hmotně zabezpečení, abychom mohli žít náš život bez i hladu, protože i v naší společnosti už je řada lidí, kteří teď řeší, za co já nakoupím a za co se najíme jako rodina. A moc vás chci tímhle podpořit a pozvat, abyste tohle zapojili do každého, do svého každodenního života. Kdy si vyčleníte chvíli na to, že děláte přání, kdy nesledujete jenom to, jaká situace je a jak se co vyvíjí, ale kdy tvoříte tu situaci ve své mysli. No a pochopitelně tuhle sílu má i modlitba, takže zasaďte si to do takového kontextu, který vám dává smysl. Možná v těchto dnech se mnoho lidí vrací i ke svojí víře, anebo k víře, kterou nikdy neměli, ale když se nacházíme v takovýchto chvílích, tak zkrátka spontánně máme možná i větší přístup k něčemu, co nás přesahuje. A tak se můžeme modlit a přát si, aby ten svět, jak je, se opět uzdravil, abychom byli zdraví v našich tělech, abychom mohli jeden s druhým se potkávat, komunikovat, dotýkat se, žít, abychom byli mnohem svobodnější a abychom co nejdřív objevili i nové způsoby našeho žití. A opět tím myslím, jak na té individuální úrovni, tak na té úrovni kolektivní a celosvětové. Když mluvím o té individuální, tak je mi jasné, že z vás mnoha, kdo mě sledujete, je spousta těch, kterým už v tuhle chvíli se rozpadl ten pracovní svět tak, jak ho měli předtím. Pro někoho jenom dočasně a vy víte a cítíte, že se navrátí do původních kolejí, ať už rychleji nebo pomaleji, možná s menšími obměnami. Pro někoho z vás se ten pracovní život, který jste měli, rozpadl už úplně. A vy víte, že není k čemu se vrátit, že budete potřebovat vytvořit nějakou novou realitu. A tak jako vždycky procházíme s prožitkem bolesti, když se nějaké ty dveře v našem životě zavřou a my víme, aha, tak tohle to už je nenávratně pryč, o tom jsme přišli. Ale možná tušíte, že když se jedny dveře zavřou, tak dříve nebo později se otevřou druhé dveře. A my si ubližujeme tím, když dlouho koukáme na ty dveře, které se zavřely, protože si možná nevšimneme, že za zády se nám otevírá něco nového a možná už je to dokořán a my to jenom nevidíme.
Takže pro mnoho lidí v tuhle chvíli je i ta otázka, jak bude vypadat můj život potom a jaký je vlastně ten plán B, to, na čím jsme pravděpodobně vůbec dřív nepřemýšleli, ale teďka si potřebujeme vytvořit nějakou novou realitu pro sebe sama. A pro mnoho z vás to bude i nová pracovní realita. Pro někoho s úpravami a pro někoho fungl nová. A tak vás chci pozvat, aby i na tohle jste se dívali jako na novou příležitost. V podstatě nám ani nic jiného nezbývá, když se díváme, že ten život, tak jak jsme ho znali, tak se rozpadá jako domeček z karet. Ale když tak nějak opláčeme ty ztráty, tak zjistíme, OK, tak teď můžeme na novo, můžeme nově začít tvořit. A možná o to čistějším a svěžejším způsobem, který bude v rezonanci s tím, pro co jsme se tady narodili. A já nepochybuju, že pro řadu z vás ty klíče pro ten váš nový směr nebo nový život se začnou objevovat v souvislosti s tím, kdy si začnete dávat otázku, čím mohu být užitečná, čím mohu být užitečný, čím můžu přispět a prospět. Nejenom v tuhle chvíli, třeba tím, že šijete roušky a roznášíte jídlo, a nebo řada z vás se stále věnuje svojí profesi a pak se možná tolik nedíváte teďka na mě, protože máte plný ruce práce, zkrátka toho, co děláte. Ale i v tom širším kontextu, co se bude dít za měsíc, za dva, za tři. A ne vždycky najdete odpověď hned, pravděpodobně ji nenajdete hned. Ale já nepochybuju o tom, když si tuhle otázku budete klást den za dnem a možná z ní uděláte součást toho vašeho každodenního rituálu přání nebo modlitby, takže se vám začnou objevovat takové jako indicie a klíče, které vám začnou ukazovat novou cestu. Takže pokud je to vaše situace a vy si teďka říkáte, no jo, stejně až tohle všechno skončí, já jako vlastně už nemám k čemu se vrátit, například pracovně, tak vy si můžete sednout a dělat přání, ať se vám začne objevovat cesta, která bude dávat smysl vám osobně a která bude užitečná prospět. Budete si říkat, čím mohu prospět tomu světu, čím mohu prospět ostatním. A nepochybuju, že když si tuhle otázku začnete klást, tak vám najednou začnou chodit nové impulzy, nové příležitosti, uvidíte věci, které jste předtím neviděli a dostanete nápady, které jste předtím neměli. Možná to nebude hned zítra, možná to nebude za týden, možná to nebude ani za měsíc, ale nepochybuju o tom, že když s tím vytrváte a současně budete pozorní a takový vnímavý vůči tomu, co vás obklopuje, tak uvidíte spoustu nových příležitostí. To je i něco, co vám může bezpečně pomoct se strachem a stresem. Prostě když přemýšlíme sami nad sebou, tak jsme v mnoha ohledech v pasti. Ale když zaměříme svoji pozornost ven, na druhé lidi, na to, co můžeme udělat prospěšného a užitečného, tak se naše životní energie dává do pohybu. A už v tuhle chvíli je kolem vás spousta příležitostí, kde můžete být nějakým způsobem užiteční. A pokud je v tuhle chvíli nevidíte, tak věřte, že oni se začnou objevovat. A je to pro nás i test víry a odevzdání, protože je to doba, kdy máme velmi málo jistot, co se týká našeho bytí a našeho života po koronaviru. A já se moc těším na dobu, až se budeme dívat na fotky a na videa z téhle doby, na zprávy, kde všichni jsou vyfocení v rouškách a na vaše rodinná fotoalba, kde jste v přírodě v rouškách a budeme si říkat, jo, to bylo tehdy. A už jenom i tím, že si vytvoříte tuhle vizi, že si vytvoříte v sobě tu realitu, kdy se za pár měsíců a let ohlížíte zpátky, anebo za mnoho let ukazujete fotky svým vnoučatům a oni říkají, co to máte na puse, co to je? A vy říkáte, to jsou roušky, to jsme tehdy nosili. A jenom tím, že si vytvoříte tuhle představu vašeho života po
a díváte se zpětně s tou zkušeností něčeho, co už jste překonali a váš život šel dál, tak i tím se posouváme k tomu světlu, které je na konci tunelu. Tak já ještě shrnu těch několik klíčových věcí, které s váma chci sdílet, které vám budou pomáhat, pokud je budete dělat, na každodenní úrovni. Je to aktivní zapojení těla a já věřím, že řada z vás to dělá a řada z vás má ještě rezervy, že byste si měli najít každý den příležitost se pořádně zapotit a zapotit se fyzickou aktivitou, která vás dovede až do bodu, kdy nebudete myslet, aspoň na chvíli. A v tomhle rozpoložení rozmíchání energie, krev se vám rozteče po těle, vyplaví se vám endorfíny, tak potom sedíte a meditujete a zaměříte svoji mysl na to, za co jste ve svém životě vděční a zaměříte svoji mysl i na to, co si přejete. Nejenom pro sebe, ale i pro vaše blízké, pro vaše širší okolí, pro celou republiku a pro celý svět. A to je i moje doporučení, abyste šli touhle cestou, kdy začínáte u sebe, ale postupně tu perspektivu rozšiřujete na větší a větší okruh lidí. A děláte to jenom do takové míry, abyste to dokázali cítit. Protože když byste si měli sednout a začít si přát dobro pro svět a nedokážete to žádným způsobem uchopit, tak je lepší zůstat radši v tom svém rámci a přát si něco dobrého pro sebe a svoji rodinu. Pro takový rámec lidí, který dokážete emočně uchopit. Ale rozšiřujete to tak daleko, abyste to ještě dokázali procítit a prožít a představit si. A když tohle budeme dělat, a nejenom 5 lidí, 10 lidí, ale 100 lidí, 1000 lidí, 1 000 000 lidí, tak je to něco, čím opravdu aktivně přispíváme k tomu, aby se ta naše situace kolektivně změnila. Já tady ještě vzpomínám na příběh jedné mojí kamarádky. Její muž prošel takovým těžkým úrazem a ležel v nemocnici a šlo mu o život. A opravdu to vypadalo, že umře. A ona tehdy dostala nápad, že dá na Facebook, ať mu ostatní lidi posílají přání, ať na něj myslí, ať myslí na jeho uzdravení. A když to se mnou sdílela, tak už on byl dávno zdravý a vyprávěla, že ten jeho stav se začal opravdu viditelně zlepšovat ve chvíli, kdy do toho zapojila tu síť dalších lidí, kteří přispívali tím, že na něj mysleli, že se za něj modlili, že vysílali přání za jeho uzdravení. Zkrátka naše mysl, naše přání a naše emoce, které jsou spojeny s tím přáním, mají ohromnou sílu, kterou bychom neměli podceňovat. Měli bychom si to být vědomí a měli bychom tuto sílu aktivně využívat. A čím víc nás bude, tím větší a silnější a rychlejší je ten efekt. Takže tímhle vás chci pozvat, abyste ta pozitivní přání zapojili do svého každodenního života, aby se z toho stala samozřejmost, tak jako si čistíte zuby a děláte další věci ve svém životě. A čím víc nás bude, tím rychleji se začnou naše přání manifestovat. Pro teď se s vámi loučím a můžete se na mě těšit už za chvilku, kdy budu odpovídat na jednu z otázek. Ta se týká partnerského života a tohle video ale uzavřu a za chvilinku vy, kdo jste právě na Facebooku, mě to budete moct vidět znovu ještě s jedním tématem, které se týká rodiny a nedostatku času jeden na druhého v té specifické situaci uzavření v domácnosti s několika dětmi. Pokud to, co slyšíte ode mě, vám dává smysl a cítíte se inspirovaní, že se do toho zapojíte a myslíte, že by stálo za to, aby se do toho zapojili i další, tak prosím tohle video sdílejte, sdílejte ho mezi své přátele, sdílejte ho mezi lidi, které neznáte, tak aby se tahle informace rozšířila k co největšímu počtu lidí, protože já vím, že to má ohromný smysl a že potřebujeme v této době ještě mnohem víc než kdy jindy využívat tu sílu
našeho myslení a cítění vědomým způsobem, protože tím opravdu aktivně napomůžeme tomu, aby se ta situace, kterou právě prožíváme, začala reálným a hmatatelným způsobem měnit. Mějte se moc krásně a moc vám přeju, abyste byli zdraví, abyste měli všechno, co ve svém životě potřebujete a aby ty lekce, které přicházejí, pro vás byly plné přínosu, abyste i tyto chvíle procházeli s radostí, abyste si dokázali užívat i těch příležitostí, které se díky tomu objevily, což nepochybně pro ty z vás, kdo máte rodinu ve svém životě, tak je to nepochybně i to privilegium, že najednou jako rodiny můžeme trávit mnohem víc času spolu. A zase, pokud trávíte tenhle čas v izolaci, nemáte partnera, nemáte rodinu a jste sami, tak je to výborný, dá se říct, takový poustevnický nebo meditační čas, který zase mnoho lidí i v tom běžném životě volí záměrně, právě proto, aby v tom tichu, kdy jsme každý sám se sebou, mohli najít nové odpovědi na otázky našeho života. Takže vám přeju, abyste tenhle čas prožívali v radosti, aby vám dával smysl a za chvilku se těším opět na viděnou.